Abych to doupřesnil, Memento Mori byla dvojka, jednička, to jsem asi nezmínil, že to nebyla jednička. A já jsem tenkrát dostal nějaký data z té jedničky, které byly hezký, musím říct, na tu dobu. A chtěli po mně Centauri, abych udělal vlastně všechny ty nové charaktery. Což bylo fajn, protože ty hlavní charaktery se tam mohly převlíct, takže se dělalo několik outfitů pro Laru, což byla hlavní hrdinka, se dělalo několik účesů. Myslím, teda doufám, že jo. Mohl se tam člověk vyřádit, už to nebylo takový jak ta alternativa, že to bylo fakt jako takový punk, ale tohle bylo jako fakt profesionální tvorba, takže hezký skal, hezká socha v ZBrushi, alfový vlasy a nějaký skin shader jsme tam už tenkrát dělali. Všechny možné typy podporovaných map, co v tom engineu bylo schopný mít. Supervizi dělal zase Karel Matějka, s tím se vždycky hrozně dobře dělalo mimochodem. Takže jsem si tohle střihnul během té práce na shiftech. A ono je to hrozně vtipný. A jsem si tady teďka otevřel LinkedIn a koukal jsem se na ty projekty a vlastně mě došlo, že jsem vždycky dělal během té své denní práce po nocích ještě něco jiného. A říkám to proto, že mi po letech vlastně došlo, že za prvý to byly jako skvěle udělaný zadní dvířka, kdyby se náhodou cokoliv zbláznilo, tak člověk mohl vybruslit okamžitě tímhle směrem, což mimochodem se několikrát potvrdilo vis třeba s tím nástupem do tehdejšího Blimey, pozdějšího Slight Limit Studios. Jo, že bylo ke komu prostě se okamžitě někomu možný zavolat a hnedka prostě odejít. Což mimochodem je super věc v tom, že já jsem třeba nikdy neměl jakoby prostoj a hledání práce. Jo, nikdy vlastně za ty roky, když pominu tenkrát takový to mezidobí mezi tím plastikem, tou Saxanou a tím tou Gampanelou, tak vlastně nikdy nenastalo období, který nastává u poměrně hodně lidí, že a přijdou o práci a teďka jakože honem co. Jo, dneska dobře, ty zajetý lidi už taky korzujou z firmy do firmy, je to trošku jednodušší, jo, ale tenkrát to tak úplně jednoduchý nebylo. A mně pak samozřejmě došlo během těch let, že tady ty prácičky, za prvý to rozšiřuje hezky portfolio, jsou tam mimochodem u těch bokových věcí vždycky vznikaly z mýho pohledu jako ty nejlepší věci v rámci třeba toho mýho portfolia. Jo, protože tím, jak člověk není tlačený denně tou jeho prací, kde se musí dělat nějaký milestony, termíny, musí se dělat nějaký progres, tak u těch bokových věcí, který jako člověk musí už něco znát, aby to byl schopný jakoby v té rychlosti plnit. Jo? Ale nikdo mu nedejchá na krk, nikdo mu neříká, kdy bude tohle. Prostě až to bude, tak to bude. A jenom je potřeba držet nějaký kontinuální progres toho, aby se nestalo, že měsíc nic není a pak teda něco málo je a pak vlastně si zjistí, že ten člověk na to kašle a nic nedělá. Tak to ne, je tam potřeba ta obrovská rutina. Jo? A v tomhle to je třeba super. Takže jak pro to portfolio, tak vlastně z hlediska té budoucnosti se to vždycky hrozně vyplácelo. Takže jsme udělali to memento. I v té hře to vyšlo teda moc hezky mimochodem. I ta hra byla teda mimochodem úspěšná. Líbilo se to. A někdy v té době, během té tvorby těch shiftů dvojky, začala vznikat v tom Slight Limit divize pro mobilní hry, protože tenkrát to začal být hrozný boom. A což bylo super, protože tam byli někteří kreativní jedinci, kteří byli schopni v podstatě tu hru udělat sami, jenom s nějakou malou podporou. A začalo vznikat několik her mobilních, jednoduchých. Byly takový rychlíci všechno, ale bylo, co na tom bylo super. A to jsem nikdy do té doby neviděl a v tom se ukázala ta síla toho, když vlastně firma zaměřena na Ačkovou produkci, nebo na 3Ačkovou produkci, fakt s obrovským rozpočtem, s obrovským množstvím lidí, jak můžou vznikat takovýhle jednohubky strašně rychle, strašně efektivně. A ještě ke všemu, každá může mít jiný styl výtvarný, každá může mít úplně jiný styl jakoby herní. Je to vlastně něco, co s tím se člověk úplně nepotká, protože když to budu dělat sám, nebo já nevím, v 5 lidech, tak budu dělat jeden projekt, budu ho smolit půl roku a budu rád, když ho vůbec dodělám. Tady jsem viděl, že
prostě 20 lidí dělalo na třech různých hrách a každý den to člověk viděl, jak to progresuje. To bylo, jako pro mě to byla hrozně zajímavá zkušenost z pozice člověka, který sice to jako dělat nechce, protože k tomu nemá úplně blízko. Já mobil nikdy třeba nehraju, prakticky jsem hrál ve svém životě asi 3. Ale hrozně mě bavilo na to koukat. Jo, bylo to svým způsobem to bylo hrozně inspirativní věc. Mimo jiné teda, a na tom jsem pracoval, Walking Dead. Někdy se podařilo ukořistit licence na to. To byla úplně jednoduchá taková zombie řežba, pochopitelně. Nicméně tím, že to bylo na mobily a tím, že jsme to chtěli odlišit od vlastně úplně všech té tvorby, která tenkrát vznikala, tak to nakonec bylo z takového podivného, já nevím, jestli to byl už vrchní pohled, nebo měřené něco jako izometrický vrchní pohled. Zkrátka to bylo pevně daná kamera, ale udělali jsme na to takový speciální shadery, který vlastně fungovaly tak, že udělali jsme sochu toho zombíka přes Vertex Paint. Vlastně jsme ten nějaký ten scalp, který jsme si předtím zdecimovali na detailu, pokreslili jsme ho tím Vertex Paintem, respektive vypekli jsme do toho jako ambientní okluzi, to, prostě to, co šlo zapéct do Vertexu, jsme udělali do Vertexu, pak jsme to ještě ručně pomalovali. Na to celý jsme dali takový speciální shader, který z toho vyrobil až skoro jako 2D. Jo, takovej zvláštní nádech to mělo. A to jsme potom vlastně prohnali přes render. V tom výsledku jsme dostali něco, co vypadá jako vlastně úplně 2D kreslený, a ve výsledku to bylo vlastně celý 3D. A to se udělalo. Já jsem si mimochodem přečetl celou komiksovou sérii Walking Dead, kterou jsem předtím nikdy nečetl. Už tenkrát jsem zjistil, že mě to bavilo do nějakého 20. sešitu a pak začal spát každý s každým, začal vraždit každý každýho a chytlo to úplně klasicky jako vztahovku a v tu chvíli mě to přestalo bavit. Jo? Ale bylo to zajímavé, protože málo kdy se člověku podaří pracovat na hře, která je podle komiksu, kterou vlastně má více či méně ve své režii, nebo maximálně s 2-3 dalšíma lidma. Takže tohle bylo vlastně hrozně zajímavé. Byla to úplně nová zkušenost. Byl to takový rychlík. Jo, nebylo to nic, dělalo se to v mezičase, mezi crunchováním shiftů a mezi přemýšlením, co se bude dělat dál. 2 měsíce, možná 3 měsíce jsme to tam vždycky pár dní v týdnu lepili. Ta hra vyšla. A kolik kdy se toho prodalo, jakou to mělo úspěšnost, naprosto netuším. Nemyslím si, že nám to někdy někdo řekl. A jestli nám to někdo někdy řekl, tak já jsem to určitě zapomněl. Po shiftu dvojce měla následovat shift trojka. Ano, a ten nenásledoval, protože tak, jak to jako v EA Games chodí, který tuhle srandu celou platili, tak se rozhodli, že už ji teda jako platit nebudou, i když to bylo všechno víceméně smlouvaný. Čímž teda jako s tomu studiu způsobili jako strašný problém, protože jsme měli obrovský množství lidí z té dvojky, že jo, a teďka co s něma. Takže jak už to bývá, jako začalo se redukovat tým, což teda Bylo to, jak jsem to, konec konců už jsem to tady zmiňoval, jo. Mělo to být o tom, že vlastně rozpustíme charakter tým, protože k čemu ho tam držet, jo. V tomhle tom se potom projevila ta prozíravost toho, že prostě Lukáš chtěl se skládat tým, který se nebude měnit a který bude se přiřazovat z projektu na projekt. Takže se mu podařilo s nějakýma malýma ztrátama ten tým udržet, což bylo super. Protože nám vedení přihrálo zajímavý projekt, jaký World of Speed. World of Speed měly být klasický auta, spíš arkádového typu, ale zaměřený poměrně na tuning. A co měla být fičurka, taková hezká pro nás, pro charakter artisty, měla tam být celá parta lidí, něco jako ve Fast and Furious. A všechny ty postavy by tý dílně něco dělali. Člověk by chodil od postavy k postavě a ta by mu něco vykládala, mělo by to nějaký příběh a vykládala by mu o těch specializacích, co dělá. Takže my jsme dostali obrovský prostor k tomu, aby jsme si ten vizuál udělali nějakým způsobem podle svýho. Jo. Což byla pecka. Přišel k nám výborný kreslíř, texturář Tomáš Flak, což tak to zapadá do mý kariéry, tady Tomáš, protože jsme s Tomášem jsme udělali po nocích a prostě všema možnýma způsobama jsme dělali na obrovské množství her spolu. On jakožto artworkář a texturář, já jako modelář. Takže Tomáš je jeden z mých profesních
kamarádu, který fakt se mnou jako prošel kde co, což je hrozně super, protože to trvá do dneška ta spolupráce. Ten World of Speed se dostal do docela hezký fáze, ta hra byla kompletně hratelná, fungovala tam nějakým způsobem ta garáž, ty postavy tam byly, měly spoustu animací. My jsme se na tom hrozně mohli vyřádit, protože to byly fakt krásný skalpty všeho možného, hrozná spousta detailů na těch postavách mohla být. A mohly být trošku stylizovaný, takže když se dělal nějaký Tire Master, tak to takový obrovský černoch, prostě gigantické tam tahal ty pneumatiky. Nebo když se dělala, já nevím, jestli to byla Engine Specialist, něco, tak to byla taková hezká holčina, měla vacláče, měla různý přívěsky na riflích a spoustu takových blbinek, prostě aby to vypadalo co nejvíc cool, to, že to nebylo prakticky vzal čert, ale snažili jsme se, aby to bylo fakt jako extrémně cool, což si myslím, že bylo v té době, jako to byly super věci. No a zcela pochopitelně, jak už to bývá, nejlepší věci většinou končí v šuplíku, tak tahle nejlepší věc. Nevím, jestli skončila úplně v šuplíku, mám pocit, že se ke mně někde dostalo, že to snad tenkrát vydali. Nicméně to rozhodně nevydalo Slightly Mad. Vydal to ten, kdo si to objednal, což už si nepamatuju, kdo byl. A mimochodem, ten projekt byl poměrně jako fiasko v té spolupráci. Tam se tenkrát staly nějaké špatné věci a nedopadlo to moc dobře. Každopádně v té době, a co bylo teda super, se začalo dělat na Project Cars. A super to bylo v tom zejména proto, že vedení té firmy přišlo v uvozovkách s vlastním crowdfundingem, což už tady teda mimochodem dneska bylo taky. Až na to, že tady se to fakt udělalo tak, že ta firma měla za sebou dvě tříáčkové hry, a v podstatě jeden mod, který byl jako obrovský úspěšný. Takže bylo jasný, že za tou firmou stojí fakt jako lidi, kteří umí dělat hry, notabene závodní hry. A říkalo se tomu World Mass Development. Udělalo se v podstatě kopie fóra, co jsme měli pracovního, kde jsme mi každý den, vlastně celá firma tam reportovala to, co se ten den udělalo. Plus tam ale měli přístup lidi z komunity, který to tenkrát zajímalo. A v některých částech toho fora s náma mohli mluvit, mohli postovat svoje připomínky, návrhy. V podstatě tak, jak se to dneska dělává, když člověk buduje komunitu, že s těma lidma je v kontaktu nějakým způsobem, tak my jsme to měli nějakým, já nevím, kdy to mohlo být, roce 2000, třeba 10, 11, 12, nějak takhle v té době v té hře. Byly jako Legends, okruhy. Jo, takže okruhy, které už dneska buď neexistují, nebo existují ve změněné podobě. Byly tam historické auta, byly tam historické outfity, historické helmy, historické auta. A měly tam být i historické holky, jakože v historických outfitech, aby byl úplně přesný, z nějakých těch 60. 50. let. A z nějakého důvodu se to do té hry nikde dostalo. Do dneška vlastně si vůbec neuvědomuju, jak to. Jestli nakonec ty legend ztratě byly jenom nějaká okrajovka, nepamatuju si to, jenom pamatuju si, že jsem vyráběl tady ty postavy a že to bylo strašně cool, strašně se mně to líbilo, fakt takový ty kloboučky těch holek, jo, bylo to bezva. A super na tom bylo, že ta komunita nám dávala úplně nezištně jakoby strašný množství dat inspirativních, počínaje fotkama, starýma videozáznama, spousta nadšenců do těch aut, tam postovalo svoje závodní prádlo, oblek, jak se tomu říká, uniformu, ne, overall prostě. Měli tam historické helmy, jo, měli tam historické brejle, rukavice, prostě všechny tyhle ty věci, které na Google sice asi někde jsou, tak my jsme je měli úplně hnedka z první ruky od nich. Jo, a úplně největší sláva byla, když náhodou někdo vyrobil přesně kopii té věci, protože tam na ní bylo dost fotek. Já jsem třeba dělal helmu nějakou ze 70. let, tak jsem ji tam vyrobil a to byla týkrát tam úplně lidi tam bláznili z toho, že podívejte se, poslouchal jsem tyhle fotky a tady ten grafik vyrobil úplně přesnou tu helmu, tyjo, to je úplně boží. Jo, a v výsledku vlastně to bylo strašně oživující v tom developmentu, že ta interakce s tou komunitou. Jo. Já jsem tohle nikdy předtím nezažil. A je to... Asi to bylo tenkrát trochu jiný. Dneska, když občas vidím ty diskuze, ty komunity s těma lidma, tak to mě přijde až za skoro nechutný.
jak se tam jako spousta lidí dokáže jako vyjadřovat na adresu těch vývojářů. Jak kdyby, já nevím, to měli být nějaký poskoci. To je jako druhý extrém. Ale tady v téhle době to bylo super, protože oni byli šťastní za to, že s nima vývojáři komunikují. My jsme byli šťastní, že s náma někdo komunikuje a že nám dává spoustu prostoru pro to, aby jsme mohli dělat fakt jako super věc. A ještě s podporou lidí, kteří třeba o tom ví daleko víc než my. Jo. A já o autech vím to, že to má volanta čtyři kola většinou. Jo. Díky tomu vím, že měli x typu brýlí, měli x typu helem, měli do té doby já jsem třeba netušil, co to je HANS systém. V životě jsem to neslyšel. Pak jsem byl poučen, že to je jeden z moderních záchranných prvků pro závodníky. Jo. A těchto věcí je tam strašná spousta a člověku to obrovsky rozšíří ten pohled na tu věc, i když ho to vlastně v podstatě ten druh jako hry nebo hry v podstatě nezajímá, tak tohle jsou věci, které na tom jsou hrozně zajímavé. Jo, a mimochodem tady v téhle době taky nastal u mě trochu přerod v tom, že já jsem vždycky hrozně toužil potom dělat nějakou tu střílečku a nebo nějaký nový dům. A v podstatě mě došlo tenkrát, že svým způsobem to vlastně jedno to člověk dělá. Jo, že na každém tom projektu si jde najít něco, co je super, co ho může bavit a z čeho může být hezký výsledek. Jo? A je jasný, že většina lidí, většina charakterářů, který já znám, tak chtějí dělat nějaký příšery, mutanty, zombie. Jo? Každej vlastně. Ale ve výsledku, když to člověk nebere jako poslání a svůj pohorbek, že tohle já udělám a to bude ta moje hra, tak je to výsledku úplně jedno. A když to oholím úplně na tu dřeň od všeho toho romanticky hezkého, který tady bylo v době toho plastiku, tak je to v podstatě jenom biznis. A jediný, co člověka zajímá, je stejně na konci měsíce ta zaplacená faktura. A to, jestli ta hra jako bude nějaký můj pohrobek nebo nebude, to je asi úplně jedno. Jo, na tom je to hezký, když to tak je. Já mám třeba v portfolku pár projektů, na který jsem hrdý. Znám hodně lidí, kteří mají v portfolku parádní věci, na který můžou být právě hrdý. Jo, protože jsou to věci, řadí se to mezi nejlepší značky světa. A já jim to přeju a doufám, že to je jakoby nějaká ta meta, který v tom životě chtějí dosáhnout. Jo, já jsem to bral vždycky taky, že je to něco, čeho člověk musí dosáhnout, jo. Ale ve výsledku člověk spíš dosáhne toho, když je nějakým způsobem jako vnitřně spokojený v tom biznisu, protože ono dřív se říkalo, ty děláš hry, to je strašná zábava, jo. A ono úplně není teda. Já bych skoro řekl, že to je spíš jako neskutečný web. Jo, popravdě. A náročný ještě k tomu. Ale faktem zůstává, že to uspokojení z té práce, když to jde ven potom, tam je. Jo. A ve výsledku je celkem jedno, jestli to jsou jako zombie, nebo jestli jsou to auta. Tam pokud ten projekt funguje a pokud je dobrý, tak to ničemu nevadí, že tam zrovna není to, co člověk nutně chtěl dělat. Potom World of Speed totiž a potom projektu Cars, tak ještě vlastně za pochodu, jak vždycky se většinou řeší, jakoby co dál, tak byl Red Bull Air Race, což jsou klasicky akrobatický letadla. Původně, já teda nevím, jestli se tam dostalo, to bych teďka kecal. Každopádně jsme na tom dělali dvě hlavy, pilota a pilotku, kde jsme řešili mimiku obličejů. Jo? To znamená, že když on bude vlastně přibudovat velký přetížení, tak se na tom křichtu projeví jako to úplně vlastně ty oči z důlku. Jo? A měli ti piloti hláškovat a nadávat a říkat, Ježíši Krista, prostě něco jako býval, když vznikl Karmagedon, tak tam nahoře v rožičku byla hlava toho hlavního hrdiny, a když dostal zásah, tak, nebo něco, tak prostě nadával nebo komentoval to dění. Tohle mělo být úplně to stejný. Takže jsme vyrobili dvě hlavy, mužskou, ženskou. Nachystali jsme to s morfama, se všema těma věcma na to. Jestli se to do té hry někdy dostalo, nevím, popravdě, protože já jsem z ní nějak rychle odplul na nějaký jiný projekt a vlastně jsem nikdy nepamatuju si, že bych se nějak
pídil potom, jestli to tam bylo. Já si skoro myslím, že nebylo. Nicméně pro mě to bylo docela zajímavá zkušenost, protože dělat ty morfy od té doby, co jsem dělal naposled na Saxáně, což bylo v roce 2006, tak tohle budem mluvit někdy o roce 2012-13. Tak se to trošku posunulo, takže ten vývoj celý toho, celá ta technologie šla hrozně dopředu a to, co vznikalo před těma skoro 10 lety, tak bylo úplně jiný, než to, co vzniklo potom vlastně pro tuhle tu verzi ty hry. Následně se dělá Project Cars 2. Tam se pravděpodobně asi nic nezměnilo ve smyslu té firmy. Měli jsme zase to fórum, zase nám do toho mohli lidi přispívat. Měli jsme nezměněný tým, charakterářský, což bylo super, takže jsme to drželi pořád víceméně v tom složení, co už bylo na těch Need for Speed Shiftech. Tam se akorát, myslím, že se vyměnili animátoři. Někdo možná přišel, někdo odešel, ale furt jsme tam byli, jako by my. A tam z hlediska té tvorby asi na tom Project Cars nebylo nic až tak zajímavého. Tam v podstatě všechno mělo víc polygonů, lepší shadery, lepší detaily na všechno. Tam k tomu není asi nic moc, co dodat. A já jsem tam ale začal pocitovat jako těžkou frustraci v té době. To bylo tak jako po třetí za tu kariéru. A asi nějakým způsobem jsem zase pokoušel takový to v uvozovkách vyhoření, protože jsem vlastně celý ty roky dělal paralelně další projekty, no, což už jsem říkal. Což vlastně říkám vždycky každému, mimochodem, že jako to mám ve zvyku. A asi to na mě začalo trošku dolíhat. Jo. Byl to nějaký, já nevím, 7., 8. rok v jedné firmě, což byl do té doby, myslím, můj rekord. A už bylo toho už moc, jakoby moc aut, moc repetitivní práce. Ten posun technologicky prakticky taky nebyl žádnej, protože ten engine, jakým jsme to dělali, se sice vyvíjel, ale v podstatě v rámci aut, v rámci Envira. Ty charaktery tam furt hrály okrajovou záležitost, takže i když se přidával na polygonech a na shaderech a když se modelovaly ruce na volant, tak už to nemělo prostě ani 1000 polygonů, a mělo to 10 000 polygonů. Jsme tam modelovali stehy, už jsme nevěděli, jestli nezačne modelovat náhodou látku. A už toho bylo prostě moc. Takže jsem si říkal, že takhle to dál jako úplně asi nepůjde, že už jsem začal mít takovou tu jako každoranní nasranost a určitý styl pohodlnosti. Jo, a ta pohodlnost jsem zjistil, že když člověk sedí doma, nechodí do toho kanclu a fakt sedí doma a jenom trošku něco přijde jinýho, než je obvyklý v té rutině. Jo. Já nevím, když vám někdo zavolá, nebo když po vás v práci chtějí něco jinýho, trošku jinýho, než děláte do teďka, tak mě to strašně nadzvedávalo. Jo. Já jsem vždycky vytekl z toho, prostě vsteky, musel jsem se jít projít. Začalo mi to nedělat hrozně dobře. Takže jsem začal pokukovat, co bych tak, kde bych. Objevil jsem firmu Betfly, respektive můj starý známý dávný kamarád Jerry Turna mi napsal, že si znám Betfly a nějakýho Destra. Říkám ne. A že by možná měl zájem o charaktery. No. Takže jsem napsal a vrátím se k tomu až za chvíli, až dojedu to, co jsem chtěl říct, a to je, že během těch let na tom World of Speed a Project Cars vznikly ještě dvě věci. Vznikl pro Crane Balls Overkill 3, což byla mobilovka, kterou mi hodil jeden můj starý známý. A měla to být taková střílečka a oni potřebovali vytvořit veškeré charaktery. Což bylo zajímavé z toho pohledu, že do té doby jsem na mobilovce dělal jenom ty zombíky. A tady už se vyloženě jednalo o fakt čistý 3D charaktery se shaderama, který tenkrát to umožňovalo, ty zařízení, s tolika texturama, kolik bylo možné tam nacpat. Takže vzniklo asi, nevím, 20 postav, který jsem si tak jako pomalu dělal zase v mezičase nebo po nocích. Zajímavá zkušenost, protože na ty mobily se to muselo poměrně slušně osekávat. Ta podpora těch shaderů byla dost omezená, takže muselo se hodně fejkovat třeba kov,
Jo, nešlo udělat to, že se prostě udělala kouda, se tam nějaká metalická mapa, nebylo v té době. Takže se to fejkovalo různýma gloss mapama, specular mapama, případně ještě jinýma trikama, jakože černou texturou a vysokým glossem, tam vyrobil vlastně metalický vzhled. Takže se tam podařilo dostat vlastně docela hezký věci, ta hra dobře vypadala, dobře se to hrálo, mělo to prý docela úspěch. Já jsem si udělal jako výzkum, jak vlastně se dá upgradeovat jedna postava, jo, která začala v nějakým fůzovkách v pyžamu a pokračovala do nějaký hyperrealistický hyper sci-fi zbroje. Jo, a to bylo pro mě zajímavé, protože jsem vlastně mohl všech těch 10 fází, nebo kolik jich to mělo, tak vlastně jak z hlediska artu, tak z hlediska technického jsem si mohl vyzkoušet, jak to v takové hře vlastně může fungovat. A že to pak funguje i v té hře a ta hra sama o sobě funguje. Jo? Že to není o tom, že pojďme hurá udělat technologický demo, ne, ono to prostě fakt fungovalo. Takže to bylo super. Druhá věc, která vznikla v té době, byla Seven Mages, což bylo pokračování o klasického dungeonu Brány Skaldalu. Překvapivě dělal Jindra Rohlík, nynější Jindra Skaldal. To bylo úplně jak rána z čistého nebe. Já nevím, jestli se mi objevil v mailu ten request, nebo už, já nevím, ani nevím, jak jsem na to došel, prostě vím, že jsem to neinicioval já, že jestli bych mohl vytvořit jako zombika, takovýho, podle nějakého artworku, ten byl dost mizerný, ten artwork, teda mimochodem. A tak jsem si říkal, sakra, jako proč ne? Brány Skaldalu jsem kdysi dávno hrál, když mě bylo asi 10. Moc mě to nebavilo, protože jsem to neuměl hrát. Ale jméno Jindřich Rohlík jsem znal pochopitelně, znal jsem Excalibur, věděl jsem, že měl Napoleon Games a věděl jsem, že dělal s Karlem Matějkou. Říkal jsem si, že tam jsou všechny aspekty k tomu, že to může být zajímavý. Takže jsme si s Jindrou zavolali, potkali jsme se na pice, někde v centru, v Prahy. On mi řekl vizi, já jsem mu řekl svoji vizi a domluvili jsme se, já jsem zkusil udělat zombíka. Ale velice vtipná historka je, že textury samozřejmě, jak jsem nebyl zvyklý dělat, jak jsem potřeboval, aby je někdo načmáral. Ten někdo, komu se mi dá načmárat, se na to úplně vysral. Řekl mi to poslední den, že jako nejsou. Jo. Tak říkám, tak to je bezvadný. Takže to vypadalo, že budu jako za neschopného lempla, co není schopný chytit termín, což se mi do té by nikdy nestalo. Takže jsem samozřejmě okamžitě zavolal Tomášovi Flakovi, říkám, hele, je průser, okamžitě přestan dělat všechno, co děláš, začni dělat tohle. A udělal, takže v pátek večer, no v noci jsem odeslal prvního zombíka. Vypadalo to super, na to, že na to měl pár hodin, tak to fakt vypadalo výborně. Jindra z toho byl nadšený, já jsem byl nadšený, že to dopadlo. Takže jsme si plácli. Takže jsme vyrobili, nebo já jsem vyrobil s Tomášem 15-20 postav fantasy, což bylo něco, co jsem do té doby vlastně nedělal nikdy. Takže pro mě úplně nová zkušenost. Úplně jsem musel přehodnotit vlastně techniky všeho, který jsem doteď znal, protože jsem víceméně celou tu dobu dělal buď jenom armory, což byl takový hard surface modeling, anebo látky lidí, jo, prostě oblečení, drapérie, vlasy. Teďka najednou jsem měl dělat nějakého červa, úplně všude měl nějaký hnusný boláky a chapadla. Nebo jsem měl dělat nějaký roj, nějakých šílených Fénix se to mi se jmenovalo, ta příšera, byl to roj takových malých ptáčků, který zapalovali prostě všechno okolo. Takže to bylo vlastně hrozně super, že si na tom člověk mohl vyzkoušet něco úplně nového. Byť to zase byla mobilovka, tak se nekrát nějakým způsobem plánoval, myslím, port na to PCčko. Jo. Bohužel z podstaty té věci, že to primárně měla být mobilovka, tak tam zase úplně nedošlo na nějaký super luxusní shadery nebo materiály. Muselo se to zase dělat v nějakých normálních mezích, aby to fungovalo, což nemění nic na tom, že ty artworky byly super. Podle nich se to výborně podle nich modelovalo. Mimochodem Honza Doležálek udělal svůj job dobře. A Tomáš na to udělal krásné textury. Pak to vypadalo bezvadně. A bylo to hrozně... Ta práce byla hrozně rozdílná. Každá ta potvora měla zapadat do určitého prostředí a každý to prostředí bylo v podstatě úplně jiný a každý to prostředí a ty postavy byly vlastně úplně jinak pojmutý. Jo? Takže kdybych měl
vzít ten průřez té práce do té doby, tak tohle byl jeden z nejzajímavějších projektů, protože byl strašně jakoby výtvarně kreativní. Jo? Nebylo to, tady děláš auta, děláš ženský chlapy od až, nevím, někam. Jo? Tohle bylo fakt super kreativní práce, takže to mě hodně bavilo. Tradičně to byla boková věc, takže vznikly do té doby moc hezké věci. Jo, nebyly tak strašně sterilní, jak celá ta profesní kariéra. Tam vždycky vzniknou takové ty věci, jsou hodně, hodně strohý. Tady do těch věcí bokem, já jsem vždycky dával, jakoby snažil jsem se dodávat kus sebe, protože to bylo něco, kdy jsem na to měl prostor. To už jsem zmiňoval mimochodem, že člověka do toho nikdo netlačí. Musí sice trefovat nějaký termíny, ale v podstatě ta volnost tam je. Ta hra vyšla, evidentně byla úspěšná, což jsem měl radost. Jindra měl evidentně taky radost. Po ekonomické stránce nevím, to mám pocit, že tam padlo, nepamatuju si to. Ale jako projekt podle mě to bylo super, to nemůžu říct jako křivý slovo. Takže to byla fakt bezva spolupráce. I s Jindrou byla bezva spolupráce mimochodem. A Jindra byl, nebo je člověk, který jako ví, co kam chce dostat a umí, nechci říct dotlačit toho člověka, ale umí mu sdělit tu svoji představu, což je hrozně důležitý. Jo, protože spousta těch zadavatelů obecně práce jako takový něco chce a neví moc co. Jindra patří k těm, který ví co. Jo, což je super. A jenom potřebuje lidi, který ví jak. Jo, takže tohle byla moc pěkná odbočka jakoby v té kariéře mojí, za kterou jsem teda rád. No a můžeme se vrátit asi teda zpátky k odchodu ze Slightly Mad. Napsal jsem zmíněnému Destrovi, a což se, jak se ukázalo, je ex-Pterodon. Člověk, který ještě spolu s dalšíma dvěma kamarádama, třema, měli firmu a dělali hry na mobily. V té době ale ty mobily už začaly být takový jako docela výkonný, takže ty data začaly vypadat slušně. A chtěli po mně tenkrát nějaký jeden kšeft, že něco, nevím, jestli nestíhali, nepamatuju si to, takového hnusného tlustého emzáka. To dopadlo skvěle, on to byl úplně nadšený. Já jsem byl nadšený, protože zase jsme dělali s Tomášem, že jo, samozřejmě, textury. A mně se to hrozně líbilo. A oni byli spokojení všichni, takže dodali další dva panáky. A ty jsem tak nějak dělal paralelně zase s tím projekt Cars 2. Už ke konci. A to už jsem také dokonce, myslím, to měl nastavený, takže jsem pracoval 50% času pro Slightly Mad a 50% času pro Betfly. Protože jsme se tak nějak dohodli, že časem bych tam mohl přejít. No, což bylo po mně po 8 letech, no po 9 letech vlastně v anglické firmě v uvozovkách krok zpátky, protože jsem šel zpátky do české firmy. Že jo, o českých firmách jsem tady měl svoje mínění, nechtěl jsem to nikdy udělat už. Paradoxně se to dalo dělat asi i dobře v Čechách, jenom jsem k tomu já asi úplně jako nikdy nedošel tam, kam jsem měl možná. Nebo jsem právě měl dojít sem, to je druhá pravděpodobnější verze. Dostal jsem nabídku tam i na full time, teda nakonec. Což bylo super, protože se dělal Dead Effect 2. Takže na tom jsem dělal strašnou spoustu charakterů. Dělalo se to i pro VR-ko a pro porty, jak na PCčko, tak na konzole. A tam už člověk mohl si trošku dovolit lepší grafiku obecně, jak co se týče polygonů, tak co se týče té technologie. Takže to bylo super, na to hrozně rád vzpomínám, protože tam vznikaly fakt parádní věci. A přesně vznikaly zombíci. Před chvilkou jsem to říkal, že každý chce dělat zombíky. Hurá, dělal jsem zombíky. Což bylo fajn. Dělal jsem tam nějaký hrdiny, takže vojáky ve sci-fi uniformách. Takže opravdu tam ten level vyřádění se ze Dbraši v sochách byl milion. Takže to bylo po těch 8 letech takový ty rutiny těch hadrových panáků, tak tohle bylo úplně něco jiného. Takže to mě to pohltilo znova, což se teda, jsem nečekal, že se ještě stane, ale fakt jsem, vlastně možná od do plastiku jsem si připadal, že zas dělám něco, co mě hrozně baví s lidma, se kterýma něco dělat chci. Já jsem třeba do té doby
nikdy nebyl na žádný slezině v těch firmách, takových těch team buildingsích a nebo něčem takovým, i když se to ty firmy snažili dělat, i pro ty přespolní třeba, tak já jsem tam nikdy nejel, protože nějak jsem neměl potřebu. A tady jsem teda byl, skoro po každý. A pro mě to dělali hrozně dobře, tu firmu. Jo, že i ty lidi, co tam byli, tak vlastně byli hrozně fajn. Takže tam vznikl ten Dead Effect, pak byl nějaký ten port a pak začal nastávat přerod z malý firmy o 6 lidech plus já. Vždycky to říkali, to je 6 lidí plus Diablo. Tak nastal přerod jako do vlastně do velké firmy. Jo, a najednou to už nebylo 6 lidí, bylo to třeba 40 lidí. A obrovská produkce a animovaný trailery jako parádní. A reální 3D modely prostě těch věcí, které v té hře byly. Třeba loď, která byla v intru, tak byla reálně vymodelovaná z nějakého, nevím z čeho. A začalo se dělat na takovým šíleným projektu, který asi byl zmíněný, ta UCT. Měla to být asi taky taková jako survival hra, akorát, že někde jako z kosmíru. Takže se dělali zase sci-fi armory a dělali se tam různý rasy, byly se tam rasa nějakých příšer, nějakých draků, nějakých jakoby kanibalů a takovýhle věcí. A zase na těch, třeba já jsem dělal ty kanibaly, na tom bylo hrozně super, že oni měli po vzoru z afrických kmenů takový ty různý jakoby dredy a různý kožený řemínky a ozdoby a rohy na hlavách, masky. Jo, to bylo vlastně úplně něco jiného, než jsem do té doby dělal. Jo. A teď bylo potřeba vymyslet, jak tohle to vlastně udělat. Jo? Protože to byly fakt desítky droboučkých částeček, detailů, který vlastně tam někde jakoby cinkali. Jo? Někdo to měl prostě v nějakých řemínkách, pak, nebo to měl někde na sukni. Jo? Nebo měl tu sukni z nějaký kůže, která byla chlupatá, z nějakého medvěda třeba. Jo? Takže bylo potřeba vymyslet, jak udělat tady ty chlupy, jak udělat všechny tady tyhle ty droboučky proprietky. Jo? Takže zase kreativita jako milion plus, to bylo úplně super. Pomalu, že jo, začalo se dělat v Unreal Engineu, takže z klasického fejkového nějakého specular gloss map se přešlo na PBR, což bylo obrovský téma, že jo, protože v té době jako člověk o tom věděl kulový celkem. Ty bylo potřeba zjistit, jakou světlost mají mít textury, jo, jak by se to mělo správně pojmenovávat, která ta textura by měla být složena do jakého kanálu. Jo, bylo to vlastně úplně něco, vlastně zase něco novýho. Takže jsem si znova připadal v tom plastiku, kdy jsem objevoval jakoby znova herní branži. Jo, objevovali jsme po milion tý první real-timeový chlupy. Jo, bylo to tady v roce 2000, já nevím kolik, 8, jsem viděl poprvé Nvidiacký demo s chlupama, nebo s vlasama. Jo, to podívejte se, takhle to bude vypadat real-time ve hrách. Třikrát minimálně za ty roky jsem se v tom hrabal, třikrát jsem procházel ty postupy, které byly pokaždý vlastně úplně jiný, render byl úplně jiný, výstupy byly úplně jiný. Jo. A nikdy se to v podstatě pořádně nepoužilo, protože se pokaždý zjistilo, že to žere tak strašně množství jakoby výkonu, že to je skoro nereálný do těch her nacpat. Jo, takže i když jsme to měli už vymyšlený, prošlápnutý, tak stejně jsme to měli jenom, já nevím, na dvou postavách, ještě jenom pro nějaký demo. Vlastně nikdy se to nedostalo vyloženě do té hry. Jo? A postupem času vznikal nějaký prototyp, vznikla nějaká verze a začalo se ukazovat, že to celé je asi hodně velký, že možná je to až moc velký na to, aby jsme to jako byli schopni nějakým způsobem dál tvořit. A trošku to začalo pokulhávat. Jo. Začaly tam být takový ty obligátní problémy s investorama, s lidma. A objevil se tam člověk, který nějakým způsobem on vlastně udělal Payday 2. Že jo. A vzhledem k tomu, že kluci měli velké zkušenosti s hrama na mobily a sportama, tak vlastně chtěl, jestli by mu na zakázku neudělali port Payday na mobily. Jo, takže tam ač trošku nechtě, jsem se s tím svezl a dělal jsem bohužel přesně ten typ práce, který jako fakt nemám rád, prostě jako otročinu, rutinu.
jo, která hold jako se dělá občas taky, ale ne každý ji úplně jako snáší dobře, když ji dělá. Takže jsem s tím nějaký čas strávil a nebyl jsem z toho vůbec nadšený. A je to jeden z mála projektů, o kterých jsem nechtěl vědět naprosto nic, vůbec nic o tom, jako, v jaký je to fázi, vůbec mě to nezajímalo. Prostě jsem si to odbušil a tím to pro mě skončilo. No, nechtěl jsem s tím být vůbec zainteresovaný. Pak se nějakým záhadným způsobem stalo, že vlastně tady ten investor do té firmy vstoupil a de facto ji přetransformoval Fingame Studios, že jo, který stojí za hrou Crime Boss, kdy teda zakladatelé toho té firmy původní tak odešli, založili jinou firmu a vlastně většina lidí, co pracovala s nima, tak začala pracovat tady na té hře Crime Boss. Jo, což znamená, že ten projekt, ten Tau Ceti, šel víceméně k ledu, nebo zůstal respektive s těma bývalýma majitelema a nejspíš se na něm dál nepokračovalo. A začal se dělat ten Crime Boss. No, s Crime Bossem tam stojí za zmínku strašná spousta věcí, z nich ty negativní asi nebudeme úplně rozebírat. Z těch pozitivních bylo, za první to byla hra z 90, což my jako starý pardi dneska už jsme docela uvítali, protože jsme na tom všichni vyrůstali, že jo. A hlavně v té hře byl Chuck Norris. No, takže není člověk, který by nechtěl dělat na hře, kde je Chuck Norris. Což teda mimochodem bylo moje první setkání s reálnýma hercema ve smyslu přetvoření jejich podob do počítačové podoby. Natáhl jsem si tam ve výsledku zase Lukáše Menčíka, který se mnou dělal ve Slight Limit roky. Takže po 8 letech, co jsem byl pryč, jsem ho oslovil, jestli by tam nechtěl dělat v podstatě vlastně to stejné, jako nějakého lídra, jak za charaktery, tak za animace. A přitáhli jsme spolu zase další lidi, co s náma dělali dřív, takže jsme de facto obnovili ten náš původní tým. A Lukáš už měl zkušenosti ještě právě s těma lidma, protože ve Slight Limit dělali Fast and Furious na motivy filmů. Ta hra byla děsná mimochodem, ale ty data ohledně těch postav byly dobrý. Nebo minimálně byly dost slušný na to, aby oni byli schopní ty zkušenosti použít dál. Takže přišli za nama a tak nějak jsme měli pocit, že by nám mohli sehnat jaksi investoři minimálně nějaký fotografie nebo nějaký skeny prostě těch herců, že jo, když už teda to chtěl dělat v takovéhle kvalitě. To jsme zjistili, že nebude, že to jenom někdo vymyslel, ale tak nějak jako se na tohle úplně nemyslelo. Takže v podstatě všechny ty charaktery, které tam jsou, ty známý, takže Chuck Norris, že jo, Danny Glover a ta Kim Basinger. Mimochodem, Kim Basingerová měla nejvíc iterací úplně ze všech postav. Jo. Udělali jsme ji jak z 90. Ona řekla, že tak nevypadá. Tak jsme ji upravili a řekla, že tak nevypadá. Potom, co jsme našli její nové fotky, jsme zjistili, že ona tak vůbec nevypadá, protože má, nevím, co se jí stalo s obličejem, ale rozhodně to není Kim Basingerová. A měla vypadat ale tak, jak vypadá dneska, akorát, že mladá. Takže jako, cože? Takže jsme hledali kompromis mezi současnou Kim Basingerovou, po liftingu, po plastických operacích, bez mimiky, ale aby vypadala jako v 90. Neřešitelný úkol. Jako. Takže proběhlo fakt jako asi 10 nějakých úprav. Díky bohu, že jsem to nedělal já, protože to bych nepřežil psychicky. Nakonec to teda nějak doklepli a vypadalo to úplně blbě. Vypadá to zase jako úplně nějak zásadně geniálně. No, v podstatě s Chuckem Norrisem to bylo nejjednodušší. Ten ku podivu jako prošel asi na podruhý nebo na potřetí. Ale tam dost trpí ta hlava, nebo obecně ty charaktery tam trpí, že nebylo úplně ideálně udělané světlo a úplně ideální ty ksichtové animace. Jo, že jsme se v podstatě působí to až moc jako kartoon na můj vkus. Jo, mě to třeba vadí teda. Nevím, jestli to vadí všem, mě dost. A protože se ta realistická grafika, když se jako vytvoří v cartoon animaci, tak to nikdy nepůsobí úplně moc dobře. Jo, ono se teda v průběhu času se to trochu zlepšilo.
hodně udělali třeba světla u těch mužských charakterů. Ten dubbing tomu řekněme, že třeba Madsen konkrétně působí vlastně docela jako fajn postava, musím říct. I ty jeho animace vlastně nejsou úplně špatný, když na to přijde. Myslím si, že na to, jaká s tím byla práce, na to, kolik se tomu jako dalo času, tak že ten výsledek není jako úplně super. Jo. Z mýho pohledu teda. Jo. Ale faktem zůstává, že když má člověk jako omladit 80-letýho chlapa a modelovat to z černobílých fotek z roku 90, kde je prostě 8x20 pixelů a že vlastně veškerý morfy, veškerá mimika, kterou má každý úplně unikátní, že ji člověk musí jako vlastně vyšmudlat z ruky, tak svým způsobem to vlastně až tak tragicky nedopadlo. Jo, ale ono vždycky je strašně jednoduchý udělat statický obrázek hlavy, kterých mám nespočet, který vypadají skvěle, který prostě jsou jasný Chuck Norris úplně jakože takhle. Ve chvíli, kdy kamera švenkne, nebo kdy on něco řekne, usměje se, sundá si brýle, tak najednou prostě to není Chuck Norris. A není to Michael Madsen a není to Kim Basingerová. Jo, prostě ty drobný niance v tom obličeji je tak strašně důležitá věc, že je prakticky nemožný to udělat tak, aby člověk jako neměl problém s tím, že to tak nevypadá. Jo? A ono zase záleží člověk od člověka, ale moje zkušenost je, že na postavách vidí všichni všechno, co je blbě, když je to ženská, tak dvakrát tolik. Jo? A já bych měl rozebírat, kolikrát jsem ve svém životě slyšel, ta ženská má malou prdel. Ne, ta ženská má velkou prdel. Teď má dobrou prdel, ale má malý prsa. Ne, teď je má zase velký. Hele, a nemá moc velkou hlavu a já myslím, že má krátký ruce. Jako tohleto je jedna z věcí, které jsou naprostý peklo a já vždycky trvám na tom už je to dlouho, ale aby byl jeden jediný člověk, který řekne, takhle to bude, a vy všichni do toho klidně remcejte, jak uznáte za vhodný. Ale je to úplně jedno, protože prostě já řeknu, že to je dobrý nebo špatný. Jo? A bohužel jsem zažil firmy a projekty, kde se přesně tohle to dělo. Jo? A ty úpravy se dělaly třeba měsíc a měsíc se řešila křivka něčího zadku. Jo? Dobrý, to je docela bohulibá činnost, jo? Ale jako když se tohle to děje jako pravidelně, protože každý si tam do té ženský chce naprojektovat to, co má rád. Každý do toho chlapa ku podivu ani ne, což je teda s podivem. Jo? Tam se řeší, jestli nemá moc velký bicáky, nebo úzký ramena, nebo tlustý pás. Jo? Ale to je tak jako v podstatě jediný. Ale do té ženský si fakt většina lidí, kteří jsou zainteresovaní nějak v té herní firmě, tak si tam dělá svoje projekce. Jo? A v tomhle je strašně důležitý, aby vždycky ta struktura ty firmy byla jasně řečená, aby tam byl jediný člověk, který řekne nějaký právo veta a tím to hasne. Jo, protože jinak to je jako naprostej očistec. Takže takhle jsme dorazili k Rainbose a mě zvonil zase osmý rok ve firmě, což jsem zjistil, že je pro mě asi hraniční, že je to přesně ta doba, kdy začne být všechno špatně. Jo. A otázka je, jestli to po té době v těch firmách všechno špatně je, nebo jestli je to nějaký subjektivní pocit, nebo nějaká frustrace, nebo nějaký určitý vyhoření. A přesně se člověk dostane do toho bodu, kdy i když funguje tým, i když fungují ty lidi, jo, i když vlastně funguje projekt, tak začne být prostě všechno blbý. Jo, a stalo se to znova a už bylo potřeba s tím zase něco dělat. No. Takže nastalo klasické zvedání telefonu. Vzal ho zase Destro, že jo, samozřejmě. A říká, hele, máme tady něco chystáme a potřebujeme udělat tady tohle a tady nějaký tři věci. A máme novou firmu, tak něco takhle tady ještě děláme okolo toho, tak jestli bys nám jako to tady nemodelo, říkám jasně. Takže samozřejmě jsem zase paralelně během té práce denní dělal na něčím jiným. Opět z toho vylezly krásné věci. Vždycky z té bokové verze práce vylezou moc hezké věci. No a domlouvali jsme se, že bych přesídlil zase k ním, jo, po těch letech.
protože oni byli, to už jsme nějakých dalších 5 let minimálně od toho jejich odchodu. Takže po 5 letech, celkově po 8 Betfly versus Inge, teda pomlčka InGame Studios, že by šel za nima. To nakonec teda nedopadlo, proč rozvíjet nebudu. Řekněme, že shodou okolností a možná i vyšší moci. Takže v InGameu jsem skončil a řešili jsme, co dál, protože opět došlo na starý známý, nechceme rozpouštět charakter tým, co budeme dělat. No a tentokrát jsme si řekli, že to teda uděláme trochu jinak, že se nám dělá spolu dobře, protože jsme, když to tak vezmu, tak my spolu s přestávkama pracujeme od roku 2007 nebo 8, což je dneska 10, 6, 16 let. Takže za tu dobu víme, co koho štve dělat, kdo je kdy naštvaný, když se mu něco říká, prostě už víme, prostě se známe, takže umíme spolu dobře vycházet, i když spolu můžeme mít neshody, tak spolu stejně dobře vycházíme, protože už to máme prošlápnutý. No a tak jsme si řekli, že se zkusíme nabídnout jako výloženě tým lidí, který jsme ještě trošku modifikovali, někdo přibyl, někdo odešel. No a než jsme de facto tohle stihli zrealizovat, tak mě psali kluci z Grip Digital, že by měli zájem, jestli bych s nima chtěl spolupracovat. A vzhledem k tomu, že to bylo zrovna v té době, kdy jsme končili, tak jsem hnedka nahodil udíčku, že jako jo, ale že je nás 5, že by bylo fajn, že bychom chtěli jako být nahajrovaný všichni. Že bychom prostě chtěli dělat spolu a chtěli bychom pracovat tak, jak jsme zvyklí. Jo, jako benefity samozřejmě obrovské zkušenosti na několika různých polích, spousty vydaných dohromady projektů tříáčkových. A tak byla to taková sestava, kterou vlastně chceš zaměstnat. Nebo chceš jí mít ve firmě, protože ta přidaná hodnota je obrovská. Jo. Málo kdy se jako podaří, z mýho pohledu teda, se málo kdy podaří, že takovýhle počet lidí, který umí vlastně skoro všechno dohromady, se objeví na trhu. Jo, většinou z mojej zkušenosti ty lidi kurzujou z firmy do firmy. Na LinkedIn jsem snad u většiny z nich neviděl otevřenou pozici, to už musí obejít, když náhodou někdo. Jo, teďka se to zrovna stalo, když byly ty šílené propouštění v různých firmách po celém světě, tak jsem objevil, že některé jména najednou vyskakovaly na LinkedInu. Říkal jsem si, ty brďo, už je možná blbá doba na tohleto teda. No, takže jsme se v podstatě domluvili. Ním se to líbilo, nám se to líbilo. My jsme dostali nějaké nabídky, které byly i pro nás důležité, jako že zůstaneme spolu, že budeme v tom projektu od začátku, že do toho projektu budeme zainteresovaný, budeme do něj moct mluvit a budeme si moct lidi vybrat sami, se kterými chceme dělat. V podstatě, když to tak řeknu, tak vlastně si nás jako nabrali, aby jsme pomohli složit jakoby nový tým, který a bude z dobře vybraných lidí, který tam bude chtít pracovat na těch zakázkách, se kterými my si budeme všichni sedět, jak jakoby vedení, tak my jakožto ten základ týmu. Takže vlastně jsme se dostali do pozice, kdy jsme mohli úplně snad poprvé v úvozovkách jakoby ovlivnit to dění v nějaký té firmě. Jo, což to se nestalo od toho plastiku mimochodem. Jo, tohle je po druhý nebo po třetí za ty roky, kdy jsem si uvědomil znova, že je strašně důležitý, když v tom týmu jsou ty lidi, kteří v něm chtějí být a kteří chtějí pracovat spolu a znají se natolik dobře, že pomalu tady tenhle ten ví, kdy ten druhý chodí na záchod. Jo, je to vlastně hrozně super. A fakt po těch letech zase jsme se dostali do bodu, kdy nás to baví dělat tu hru nebo ty hry, kdy nás baví dělat celý ten proces, jo, i do kterého vlastně my můžeme nějakým způsobem zasahovat a de facto jako definovat něco. Jo, to je jako super věc. Protože ve většině těch firm, kde jsme byli, tak ač jsme sice byli zkušený lidi, tak de facto na všech těch pozicích, které tam kdy byly, tak byly pochopitelně obsazený lidma, kteří už tam byli nějakou dobu a dělali si to tak, jak byli zvyklí. Gripu jsem znovu objevil
jaký to vlastně je, když ten tým je funkční a když člověk jako do té práce se těší, nebo minimálně, když jako je rád, že pracuje s těma lidma. A tím, že my jsme dostali vlastně prostor od vedení k tomu, aby jsme si spoustu věcí ovlivňovali sami, to znamená, že jsme si mohli nabrat lidi, nebo vybrat lidi respektive, a že vlastně co se týče toho, nebo těch projektů, tak máme co mluvit do designu, máme co mluvit na tom, jak se to bude, jak kdy se to bude dělat, kolik se toho udělá. Není tam vlastně nikoho, kdo by říkal, vy to uděláte takhle, protože já to tak udělat chci. Takže vlastně je to hrozně super, že po těch letech vlastně od toho plastiku a i částečně od toho Slightly Matte, byť tam jsme spolu jako v podstatě nebyli v jednom kanclu. Takže se i vydáme teďka v nějakých periodách. Jo, vydáme se osobně, můžeme si sednout, můžeme rozebrat věci, které se třeba řeší špatně online, nebo je lepší je rozebrat, když jsme všichni společně na tom meetingu. Jo, je to prostě příjemná práce po těch letech té rutiny. A když člověk dřepí vlastně doma v pokoji a dělá vlastně něco bez všech ostatních, jenom ví, že občas někdo postne obrázek, nebo že mu zavolá, že něco potřebuje, nebo že nějaký generální meeting o tom projektu, tak tohle je takový, že člověk je vlastně nějakou součástí. Jo? A paradoxně, ať jsem se před lety zařekl, že to vlastně nechci, že mě to nezajímá, že vůbec o to nestojím, tak třeba dneska už zase můžu říct, že vlastně docela jo, že je to, že jak se člověk vyvíjí během těch let, tak zjišťuje, že některé věci vlastně jsou strašně ku prospěchu všeho, jo, procesu, projektu. Některé zase třeba ne, jo, ale to tak prostě je. Jo, a když ta cesta do toho fůzka zaměstnání, nebo jak to říct, není jako kontraproduktivní, že člověk nestraví tím celý den, aby se vyřešilo kulový a zase se šlo domů, tak jak to vždycky, nebo velice často to tak bývalo, tak vlastně to i ta cesta do toho kanclu je vlastně docela fajn. Takže svým způsobem dává bezvadný smysl být na home officeu, jo, a dost často dává dost dobrý smysl k tomu být v tom kanclu s těma lidma, už jenom kvůli nějakým sociálním vazbám a interakci s těma lidma ohledně toho projektu, ohledně prostě nějakého sociálního, řekněme, souznění. No. Takže v podstatě končíme tam, kde jsme začali v tom plastiku před těma 23 lety, 4. Jo, že de facto je tady v tom game devu je strašně důležitý ten tým těch lidí, ta chemie mezi nima, jak si ty lidi sednou. A svým způsobem potom je už celkem jedno, jestli ten projekt jsou zombíci nebo závodní auta, jo, nebo nějaká úplná blbost. Je to vlastně svým způsobem je to jedno, pokud to ta práce člověka nedráždí a pokud ví, že tu práci dokáže udělat dobře, protože těch dalších 20 lidí na něj napojených to někde nepohnojí, nebo to neudělá blbě, nebo já nevím co, tak pak je to fakt fuk. Pak prostě ta práce může být furt zábavná, i když game dev úplně zábavný teda není. Jo, ale prostě může být. A vždycky je to o těch lidech. Jo, a je to až jako vlastně neuvěřitelný, že celou tu moji profesní kariéru je to věc, která mě nějakým způsobem jako v uvozovkách pronásleduje. A nikdy si člověk úplně nepřipustí, jestli je to fakt to ono, nebo jasně, o čem to vlastně je. Jo, ale jak člověk stárne, tak zjišťuje, že to mladícký nadšení časem logicky opadne, ale to, že si člověk jako může dělat dobrý projekt s dobrýma lidma, to jako je furt neměný. Jo. To se prostě asi pochopitelně jako nedá změnit, protože to dává smysl. Je to jedna z věcí, která je téměř jistá a která dává smysl. Takže to je asi ode mě tak jako všechno, no, prozatím. Tak jo, tak díky moc za vyprávění. A... Ale vůbec není za co. Doufám, že to někdo přežije celý.
Tak dík za pozvání. Bylo to bez vás zapomínat trošku. Díky, že jsi přišel.